Takže čau, dneska si odpovíme na otázku, která je v nadpisu videa, neboli se to tak to video jmenuje. A proč se nezapojím do soutěže o 100 000 a zlatý golden button u Fizzyho? Zde můžete vidět to video, které on vydal, takže se na něj podívejte a můžete sami posoudit jeho video a řekneme si k tomu něco. Potřebuju vaší pomoc! Hned to vysvětlím! Přemýšlel jsem, jakým způsobem udělat fizzy drink nejprodávanějším pitím na světě! A pak mě to napadlo! Zapojím do toho vás! Stačí, když natočíte jakékoliv video a do popisku napíšete hashtag fizzy drink! Výherce získá 100 000 korun a k tomu můj gold button, který sám podepíšu! Tak to zkus i ty, protože soutěž končí 10.6. Hodně lidí ví, že dělám každý den piju tady drink, dokud se se mnou nedá tady. Za mě, kdybych měl dělat nějakou takovouhle reklamu pro nějaký drink, tak bych si radši vybral tady drink než fizzy drink. Nevím proč, podle mě vím, ale fizzy drink není tak dobrý a peníze nejsou tak důležitý, jako kdybych se zapojil do fyzického soutěže a vyhrál bych tuhle soutěž, tak bych peníze použil na kameru, s kterou bych natáčel videa pro vás na YouTube, a nebo v budoucnu bych si za ty peníze třeba koupil auto, ať máme lepší videa a takový více zajímavé. Takže to je ten důvod, co bych jako dělal s těma penězma a důvod, proč se nezapojím, ale peníze jako nejsou všechno, takže podle mě každý by se měl zamyslet nad tím, jestli se chce fakt zapojit do téhle soutěže, protože je možný, že nevyhraje. Spíš jako je to pro zábavu, ale kdyby udělal tady tuhle tu věc a udělal by nějakou soutěž o těch 100 000 a zlatý golden button, tak bych se rád zapojil. A za mě to nemá moc smysl se zapojovat do téhle soutěže. Moc fizzy drink nepodporuju, podpořím radši tady drink, který chutná líp, když vezmeme kolu, tak kola u tadyho chutná kofola, u fizzyho chutná nějaká levná kola z Lidlu, potom malina, to chutná jak malinovka, jako asi oboje dvoje, a pomeranč a tropical, tropical chutná jak prostě nějaký multivitamin, ale tady drink pomeranč tak chutná jako taková Fanta nebo Mirinda, takže za mě podle mě lepší. Toto je moje vyjádření, proč se nechci zapojit do této soutěže od Fizzyho. A pokud se chcete zapojit do té soutěže, tak se zamyslete, jestli to má cenu a jestli fakt ta reklama, kterou budete dělat pro Fizzyho, tak se vyplatí a máte možnost vyhrát ty peníze. A nebo radši dělat něco, co podpoří toho tvůrce, i když nemá v podstatě žádnou soutěž. Takže takový doporučení pro vás. A jinak budu podporovat spíš tadyho, protože ten si jde za svým snem. Chce mít svůj drink, jak už říkal ve videu. A Fizzyho prostě jen tak vydal a udělal z toho fámu. Takže přeju hodně štěstí tadymu. A zde je můj důvod, proč se nechci zapojit do Fizzyho soutěže o 100 000 korun. Lepší je si vybudovat nějak jinak tu komunitu, než nějakým videem pro Fizzyho, podle mě. Takže nezapomeňte dát odběr, ať máme 4 000 odběratelů. A rád bych dosáhnul 10 000 odběratelů, což asi nedosáhneme, ale kdybychom je dosáhli, tak budu moc rád. Takže dejte odběr, sdílejte a lajkujte. A u dalšího videa zase čus.